Strana 61, cvičení 2, přečteme si zadání, doplňte tabulku. Tak celek, to jsou tato čísla a mám z nich počítat. Nejdříve jednu čtvrtinu a potom tři čtvrtiny. Pojďme se do toho dát. Takže jedna čtvrtina z 32, tak a to se rovná, jo, když těch 32, Vidělím čtyřma. Tak a to se rovná 8. Tak to je 8. Ale já bych chtěl nejednom jednu čtvrtinu, ale dokonce 3 čtvrtiny z 32. A to se rovná. Čili já chci 3 jednu 1 čtvrtinu. Takže 3. Jo, to poznám, počet skupin poznám tady, krát a teďka tu jednu čtvrtinu jsem vypočítal jako 32 děleno čtyřmi a to se rovná 8. A já to nemusím dělat takhle úplně složitě, já tady tu osmičku můžu zrovna přip, připsat jako výsledek takže 3 x 8 rovná se 24. Tak, co dál? 320, hele, to já tady použiju ten zápis. Takže jedna čtvrtina z 320, to je 320 děleno 4, to je jako 32 děleno 4, 0 k tomu, to je 80, a jo, teď je to, je to 10 krát víc. A teďka ty tři čtvrtiny z 320,

tohleto. No tak já jsem vypočítal tuto část, no a vy se puste do té další. Přerušte si video. Tak máte? Bezvadný. Tak já si tady teďka tuto část smažu. No a aspoň tohle ještě vypočítám s váma. Takže jedna čtvrtina z 24 rovná se, a napovídejte, jak jste počítali, 24, takhle dolů, děleno 4, My rozdělili jste to na 4 stejné části, rovná se 6. No a tohle to už nemusíme, protože to je 10 krát víc 60 a tohle to je 100 krát víc 600 a ještě máme počítat 3 čtvrtiny, z 24, takže 3 části krát a teďka tu jednu vypočítáme jako 24 děleno 4, to je 6, to jsme vypočítali tady, takže 3 krát 6, 18. No a při 240 to bude 10x víc 180 a při 200 je 2400 to bude 1800. Tak a teď už se podíváme na to řešení, doufám, že jsme se nespletli. Nespletli a tohle to jste už dopočítali sami. Pokud jste měli tu trpělivost. Jo? Takže 40 děleno 4 je 10, 400 děleno 4 je 100, 4000 děleno 4 tisíc a teďka jste to vynásobili třema. Třikrát sto, třikrát, třikrát deset, třikrát sto, třikrát tisíc. Už jsem se tady přeřekl. Tak, hlavně, jestli to máte dobře vypočítané.